Kamieme, a nejsem to já, něco nás táhne. Co se to děje? Motory jsou zapnuté na couvání, nemůžeme zastavit. Celní bol je zmagnetizovaný. Narazíme. Drsele! Severní pól je středem magnetického pole Země. Je to obrovský elektromagnet. Proteus a Antus zmizeli. Cože? A jak? V roveru. Chvilku předtím, než se všechno tohle stalo. Proteus řídil. Aronax volá rovera, slyšíš mě, Ante? Mám plán. Jeffrey chce vědět proč. Nereus si myslí, že jsi jediný. Jediný co? Vždyť víš, o čem mluvím. Jedině vyvolený může složit kousky bájného efemikronu. Nastal čas, abys naplnil osud. Jsem na místě. Čarodějný rytíř je vyrobený z karbonového vlákna. Je naprosto nemagnetický. Tak jo, nemůžeš ho zmagnetizovat a nezasekne se. Ale k čemu potřebuješ kryt na hydroplán? Je termoplastický kontejn, taky je nemagnetický. Pokusíš se nás zachránit s pomocí kusů plastu? Omotám ho kolem základy pólu. Třeba odříznu zdroj energie, oslabím magnetismus a uvolním Aronax. To je dobrý plán. Bez urážky, ale máme i plán B. Pokud složíš efemikron, tak moc bude naše. Nikdy nevěř muži, který nosí hůl, Jeffrey. Přestaň si hrát, pomůžeš mi. Ani náhodou. Tvoji rodiče jsou v nebezpečí. Mayday, mayday, může někdo? Musím jim říct, jak mají zachránit Aronax, jinak tam zůstanou navždy. Chceš je osvobodit? Dokáž, že jsi jediný. Odsud hned dostat, nebo se Aronax roztrhá na kusy. Vezmi si to. Co? Tohle je naše? Teď už ne. A tohle taky. Ale to... Tvůj úkol je prostý. Kronika říká, že jediný dokáže složit kousky efemikronu. Měly by být tři. Dva stačí. Dokážou, jestli jsi skutečný... Nebo taky ne. Když to udělám, pomůžete mojí rodině. Ale jistě. Tak jo, musí to jít takhle. Jde. Nic víc, víc tím nesvedeš. Nereus se mýlil, jsi jen otravné dítě. Přístroje ukazují, že se zablokoval většinou energie, která proudí ze Země. Snažím se nastartovat. Je mi líto, Will. Nestačilo to. Pomoc! Ten muž věří v osud a dostal normálního oblečení do sírobu! Zavolejte o pomoc, mojí rodině hrozí nebezpečí! Tvůj malý přítel je hlučný, Proté. Vidíme. A taky je mi naprosto k ničemu. Kapitán Marko tě zaveze daleko. Nemůžu dovolit, aby Nereus zjistil, co se stalo. Nepomohl jste mojí rodině. A ty jsi nesložil efemikron. Vy... Lhal jste. Nechtěl jste jim pomoci. Je to větší pád, než jsem čekala.
Jsi si tím jistá, Kaiko? Náboj vedený trubem obrátí naši polaritu, jako obrácení magnetu. Takže místo, aby nás přitahoval, tak nás odpudí? To je moje teorie. Když vyjde, tak nás čeká tvrdá jízda. Oslabený magnetismus pólu sníží odpor. Aronax by měl zůstat celý. Měl by? Slabá útěcha. Nemáme plán C, že? Na tři. Raz. Dva. Tři. Dělej. Napojí k přídavným bateriím. Tohle vážně není dobré. To byl větší pád, než jsem čekal. Jak to vypadá? Jsme připraveni obrátit polaritu. Jaký strážce ohrozí životy lidí? Dej mi to. Brote? Jeffrey, zůstan. Obracím polaritu teď. Jsme volní. Nečekala jsem, že to bude tak hladké. Mile, motory! Jo, pojď, najdeme Anta. Našel jsem GPS signál a dva komunikátoru. Aronax volá Anta, slyšíš mě? Teď nemůžu mluvit. Ne. Jsi v pořádku? Ano, ale je mi zima. Neměl jsi právo to udělat pro té. Tenhle hlupák není vyvolený. A ty nemáš právo tak mluvit s vedoucím strážců. Bylo rozhodnuto pro té. Už nejsi strážcem. Jak chceš, Nere, nepotřebuju žádného strážce, ani toho kluka. To ne, má oba kousky efemikronu. Za ním! Neboj se, Ante, nedostane se daleko. Co to říkám o tom... jediném. Jsi důležitý, Ante. Ale Proteovy podivné myšlenky jsou zcestné. Ne. Mluv, Glauku. Prohledali jsme ledoborec. Proteus je smysl. Tak, to je nešťastné, děkuju. Nere, proč Proteus ohrozil naše životy, aby našel Lemurii? Po čem tak moc touží? Po stejné věci, kterou smutní lidé bez představnosti neustále chtějí, Kaiko. Bohatství a moc. Alespoň strážci si nemyslí, že to v tom je. Někteří lidé chtějí, abyste se víc dělil o vědění strážců. Upřímně, Ante, nejsme blíže k nalezení Lemurie než vy. Jakákoliv další informace vám může pouze překážet. Proteus má oba kousky efemikronu. Znamená to, že najde Lemurii. Nemá tu třetí část. A nemá tebe.
Rodinko Nektonových, věřím, že jste důležitější než starověké artefakty. Ale proč? Jo, říkejte tomu předtucha. Vrátil se pan Záhadný. Ano, tohle slychám často.